Dobrý den, chlapi. Ahoj. Oni nás sem poslali, že máme přijít, že prý... Nemluv, pičo. Pojďte sem. Ty pojď se mnou do koupele. Umíš mi zadat. No tak běž, ne? Co ti je? Má to jako smysl? Aby se šel takhle sprchovat ještě před šichtou? Se musí průběžně, jinak se to zažere. Rouži mě, pičo! Starš Bůh? Asi. Lubo si zas nechává mít zada od zaškolenca. Však jsou to chuj. Má jemný ruce. Vezmu si ho po šichtě. Tebe odněkač dám. Neviděli jsme se někde? Tak Ostrava je malá, že? To už nikdy neříkej, pičo. A dupejte, ať nám neujede klec. Ty se budeš držet u mě. Dojdou, ty už dojdou, ty pro boha dojdou, nemusíš mít žádný strachy. Dneska, kámo, dojdou prachy. Dojdou, ty už dojdou, ty pro boha dojdou. Dobré, mě nepoznali. Víš, jak oni dole nemají signál, nesledujou prostě ty televizní pořady, tak si mě nespojili, no. Já si myslím, že možná i přežijeme. Mě taky nepoznali. Ty zvláštní, Vavo, že tě nepoznali, že? Jako, oni ti kluci asi mají předplatné jenom na balet a operu. No, leda tak. No, hele, je dobře, že nás nepoznali. Až bude vhodná chvíle, natočíme nějaké to video. Takže nás lidi zase začnou mít rádi a nebudou si myslet, že jsme úplní kokoti. Kurva, ale tě od někud znám. Kde jsme se mi viděli? Možná na Baníku. Na Baníčku. Jasné. Baník, pičo, Baník, pičo, FC B. Ty chodíš do kotla? Jasné. Já chodím do rodinného sektoru. Mezi ten lidský odpad do kotla bych nikdy nešel. Co je největší dno Ostravy? Ne. Herci. Slyšeli jste, co ty kurvy udělali? Vybrali peníze od lidí a odbakali? A prochlastávali je na večírcích, kde roznašili covid. Schválně. Odbakali. Takže to jsou vlastně naše peníze. To jsou dneska lidi. Viděl jsi něco z toho divadla? Já mám předplatné jenom na operu a balet, činou hru prcám. Ty jsi od nich něco viděl? Ne. No, vlastně jo, jednou jsem si stáhnul do mobilu nějakou jejich píčovinu a musel jsem to vypnout, nebo než začaly titulky, se sem malem pobil. We'll be right back.
Já věděl, že je znám. Takže vy z nás budete dělat kokoty, jo? Ještě to hrajou jináci ochotníci. Ne, počkej. My jsme to hráli schválně špatně. Počkej, vy hrajete hru o hornících schválně špatně. Ne, my jsme to schválně kurvili k tomu kolečkovi, to je autor. Takže významný autor z Prahy napíše hru o hornících a vy mu ji skurvíte. To byla sračka. Sračka? V tom hraje pan Langmajer. A pan Langmajer si z toho prdel nedělá. On když hraje, je to až dojemný. Suchánek je vtipný. Je to krásná hra. Jen kdybyste to nekurvili. Není to krásná hra, kolečko je normální piča. Ty jsi piča. A to kolečko je z Prahy. Slyšíte, co mi on říká? Jaký pičo ostravský havíc mi tady nebude říkat, že jsem větší koko než kolečko, ne? Víš, kdo já jsem, ty pičo? Víš, že jsem byl, ty pičo? Já jsem byl u šipa, víš, kdo je šip, ty goleme? Tak pojď, ty pičo, no pojď, pojď, ty kundo. No pojď do piče, no tak pojď, tak kam jdeš, tak si sedni zpátky, co děláš, pičo, co se stresuješ, ne? Nerozčel se, ne, kurva. To vyroznášíte covid po Ostravě. Stali jste prachy od Bakary. Kurva, my tady žerem uhlí a vy za naše prachy chlastáte a kurvíte se s děvkama! Luboš! Neho. My tady nejsme od toho, aby jsme je potrestali. Ať je potresta šachta. Roku v šachtě žil, mlčel jsem. 100 roků kopal jsem uhlí. Za 100 let v rameni bez masem. Vávo, drž hubu! Kurva, nohy mě bolí, no, co mi je, vole. Pičo, já necítím ruce, kurva. Já je cítím. No, takže aby nevolíš, teď celou dobu se flákáš a recituješ bez ruče, pičo. Jsem se neflákal a bez ručem jsem chtěl nám všem zvednout morál. Jo, tak to se ti povedlo, super, můžeš, vole, jezdit na zájezdy do Brna tady s tím. Stojárů však těžil, netančal jsem, vole. Stojárů kopal jsem uhle, vole. Stojárů šalina jela, vole. A furt. Je strašně blbě. Drž hubu. Hej, pojďme točit. No, pojďme. Já nebudu točit video, kde Štěpán neukáže, že je piča, protože to je proti mému přesvědčení. Já jsem přesvědčen, že Štěpán piča je. Jo, já jsem piča, jo? Podívej se na ty mozoly, ty pičo. Vidíš to? Já mám mozoly, jak kdybych měsíc honil krokodilový kokota. Co máš ty? Chlapi, přesouváme se na 15. Čekají nás tam nějaký posily. Pojďte, Mirek šel napřed. Asi halucinace, vole. Slyším to kolečko a nepříjemné kvíkání, pičo. Takže jsem rád, že můžu psát to pokračování Dukly 61, no. Ty vole. Čau. Ty vole. Nazdar, vole. Co vy tady? Co tady děláte? Něco zkoušíte, jo? Neskoušíme, ne. Čekej, ty vole, tak vy jako tady taky něco točíte z hornického prostředí, jo? No ne, my tady s Petrem budeme dělat pokračování Dukly 61, Petr to píše, já v tom samozřejmě hraju. Tak jsme přišli trošku jako nasát atmosféru, no. Netočíme. Tak co tady děláte takhle umazaný, ty vole? Brigáda. Jsou to kvůli prodejné.
Ale lidi nejsou blbí. Kluci, ty vole. Kolikrát jsem vám říkal, že umění se nedělá pro peníze, ne? My jsme tady třeba s Petrem dneska úplně zadarmo. Počkej, já to vyfakturuju jako rešerši. Tak já jsem tady zadarmo, no. No ne, ale je fajn, že se nebojíte práce. Ale ono, to umění je taky dělnická profese, že jo? Třeba psaní, jako to není žádná prdel, jo? Já si ta práce tou hlavou, jako z toho je taky velká únava, jo? Já vlastně někdy závidím jako vám, co se živíte manuálně, že máte prostě ty hlavy taky. Jako vyčištěný, no. Jo. Vidíš, jak mluví, jo? To je přece větší píča než já, ne? Ne. Neroz naši covid a nebere prachy od bakalí. Tyhle kluci jsou umělci. Ne jako vy. Jdem po výrobě, chlapi. Ty vole, že se sem nedají aspoň nějaký sádrokarton, ty. To je něco jiného, než si dělat ze všeho prdel. Nechceš to zkusit? Ne. Já hrál v té Dukle komunistického ředitele, víš, a v tom pokračování jako budu mít špatný sny z té tragédie. Proto bych jako k té tragédii potřeboval trošku víc přičuchnout. Můžeme se tě teda na něco zeptat? Jasně. A ono by to mělo jakoby být o těch traumatech, víš co? Jo. Měl jste někdy nějaký trauma? Umřel vám někdy někdo? Bratranec. Zával. Ne. Dechnul zuby. Ne, nepoužitelný. Ale a nějaký bolesti, jako máš? Ruce mě bolí. Ruce. No. Ty vole, tady to se mi překvapení, ty krávo, Máro. Kluci, vole! Marek Vašut je tady, ty vole. Co tady děláš? To není Marek Vašut. To Romča pospíchal. Víš co, lidi už se na to nachytalo. Jasně, vole. Tak vidím, že to je Mára, ne, ty vole. Marku, řekni něco. Roman moc nemluví, jen když je to důležitý. Aha. Vypadá trochu jako Vašut, ale je to Romča pospíchal. Nemluví a dře. Máš pravdu, ty vole. Mára má takový víc jako ty sexy holičky. Můžu? Tyjo, tomu to vysí jako kráva, vole. No tak to vůbec není Vašut, vole. Vašut má daleko tu vyhranější hlavu, ne? Taky má hustý krk, to vůbec není ho, vole. Jako skutečný Mára? To je hráč, ty vole. Přesně. Ten si umí, vole, před kamerou dojít pro to libový masíčko, vole. Ne, náhodou hraje, vole, v těch amerických bijácích, ale... Podle mě mu to pěkně lezlo na mozeček, vole. Jako já jsem měl taky možnost tam jít. Fakt? No jasně, ale pro mě jsou ty věci americký takový dost povrchní, víš. Lepší být pod povrchem, co? Přesně. Mě by jako slušela víc taková ta italská nebo francouzská kinematografie a jsem proti Markovi spíš takovej, já nevím, no. Takový zemitější. Zemitější a řekl bych opravdovější herec. Korona skurvená, vole. Proto nám tady zavřeli divadla, vole. To je jasné, že to má daleko větší následky na psychiku, vole, než ta nemoc sama. Děláš si ze všeho prdel a teď to máš. Nikdy jsi nebyl blízko smrti. No, hlavně, že ty jo, vole. Jste tady všichni chováte, kdybyste každý měsíc jezdili se smrtkou na pustevní, pičo. Co je? Zaval. Cože? Kurva! Roman promluvil, to znamená průser! Ne, Zaval, ne. Zaval, nechceme, to nepotřebujeme. Co to, kurva? Ty píčo, Zaval. Je tam Zaval, je to v piči, je tam Zaval. Je tam Zaval! No. Co? Jsme tu uvězněni. Z 15 se nedostanem. Co to meleš? Jakže se nedostanem? Nedostaneme se nahoru. V
vole, tak to prokopejte ze spodu, ne? Nebo vole, na druhou stranu! Jako na druhou stranu? Jako, že se vykopeš, pičo, kde je v Austrálii mezi klokanama? Nebo čo, kurva? Zachranáři tu budou do hodiny. Ale... je nám to hovno platné, chlapi. Ale chodba má strašně úzký příčný profil. A když se k nám ručně prokopou, budeme už dávno všichni mrtví. Udušení, jestli dřív neskapeme od hladu. Ty pičo. Tak to jsme v prdeli. Hele, jako víte co, vy jste jenom herci a horníci, ale když tady chcípnu já, to bude strašná ztráta pro českou literaturu. Svažte ho, dejte mu roubík, kreténovi. A tak roubík, to zase... Ty vole, já se těšil, že se na starý koleno do toho Hollywoodu přeci jenom dostanu. Když jsi říkal, že chceš do Francie a Itálie. A Itálie, prosím tě, mezi těma hysterkama. Jsem herec civilního charizmatu, ne? Vždyť já v tom Hollywoodu mohu dozrát jako červeňoukej oblíčko. Jako červeňoukej oblíčko? Neměli jsme si z toho dělat prdel. Promítá se mi celý život před očima. Mně taky. Bylo velký, Jirko, co? Když se tak člověk ohlídne, že? A vidí, co za námi zůstalo. Ty můžeš umřít klidný, Vovo. Ty si, myslím, dosáhl svýho maxima. Ty, Romane, já když tě vidím, kdy ten Vašud hrál v Mission Impossible, ne? Škoda, že nejseš opravdický Vašud. Řekl bych ti teď těsně před smrtí, že tě mám vlastně rád. Vyptal bych se tě na ty hollywoodský bijáky. Škoda, pičo. No. Škoda. Chlapi, u Titanicu jsem brečel 8krát. Jak vysadí tu děvuchu napříč. Já? No jak tam potom v podpalubi tancují u té irské dupačky. A jebo, jak maluje tu nahatou ženskou s tím šperkem mezi kozama. Nebo když dají zpětný chod a rozhodou se ti parní válcem. No ne, jakože mám rád lodě, no. Co jako? Já vždycky nejvíc brečel, jak začali hrát ty muzikanti. A začala jít tu loď ke dnu. Nejvíc. Hele, kluci. Nezahrajeme si spolu naposled. Jsme herci, ne? Co? Ať hrajou. Když to říká Roman. Jo. Já to natočím. Já bych něco měl. Lavo, počkej si na svoji poslední akci. Akce. 100 roků však těžil. Mlčel jsem. 100 roků kopal jsem uhlí. Za 100 let v rameni bez masem svaly mi v železo stouhly. Uhelný prach sedmi do očí, rubíny zeltů mi uhly, ze vlasů, z vousů a z obočí visí mi rampouchy uhlí. Chleb z uhlem beru si do práce. Z
roboty, jdu na robotu. Přijdu na jistrmý pohádce z krve a z mého potu. Máro, prosím tě, už to ukončí, máme hodinu přes čas. Jasně, sorry, ale bylo to nutný. Děkuju, kuci, díky. Za chvilku to uklíděj a jdeme domů, hoši. Cože? Ahoj, Jirko. Ahoj, Marku, ahoj. Budu s tebou hrát v tom pokračování Dukly. Já už tady měsíc normálně fáram. Trénuju. Však mě znáš. Já mám rád ten poctivý hollywoodský přístup. On je to vlastně starý dobrý Stanislavský, tobě to nebudu vysvětlovat. No vůbec. No a když jsem se dozvěděl, že tady budete, kucí, tak jsem se domluvil s mýma kamarádama od speciálních efektů, aby nám tady nasimulovali zábavu. Říkám od začátku, ne? Že to je Mára Vašut, ne, ty vole? No ne, ty vole, no jasně, že jo. My jsme ten etalon zralýho chlapa pro český ženský, vole. Jo. To my jim děláme radost. A pořád budem, vole. Ty, já, možná trochu Ester, no. No a nejenom ženským. Víš co, Jirko, chci se ti vlastně především tady omluvit. A jestli tě nech to bejt. Ty žádný trénink nepotřebuješ. Ty seš pan herec. Vy jste tady hráli tváří tvář smrti a bez honoráře. Vy jste dělníci divadla. A jako jeden z nejzkušenějších českých herců se vám klaním, klobouk dolů, chlapi. Kurva, asi hned jako to zvu divadla koupím předplatné do činohory. Všem řekneme, že nejste kokoti. Pojď sem. Nevadí, že ti budu říkat dál, Romane? Nevadí. Klid, Peťulo. Tak pojď. Ahoj. Ahoj. A máme potřebu po těch pěti dílech tak trošku shrnout, co se nám vlastně díky vám povedlo. Určitě se povedlo vybrat peníze na natáčení a pro herce. Další z věcí, která se jako podle nás nečekaně strašně povedla, je to, že jsme byli nominováni. Ano, byli jsme nominováni na cenu České filmové kritiky a je to zase díky vám, díky tomu, že to sledujete, díky tomu, že to prostě čtvrtý díl byl první v trendech, asi dva dny, tak je to super. Je to opravdu prý poprvé, co byl nějaký YouTubeový seriál nominovaný vlastně v jedné kategorii společně s dalšími dvěmi televizními projekty, které měly mnohonásobně větší rozpočty a my jsme tam s nima. A díky vám, což je jako boží. Jako vlastně celý ten projekt je v mnoha ohledech strašně unikátní. Takový projekt byl v televizi asi nikdo nevzal. Ten humor je strašně hraniční, mluví se tam prostě sprostě, někdy třeba až moc, my tu kritiku bereme. Pokusili jsme se pro vás zachytit vlastně autenticky od Petra Kolečka, který nám k tomu poslal video. Petr je scenarista, který dvakrát získal Českého lva a vlastně tenhle projekt jako taky chápe jako velice unikátní. A chtěl jsem říct i za nás, za pražský kurvy, že jsme opravdu strašně vděční vám všem za takovou podporu tomu seriálu, ať už se jedná o vůbec jeho sledování a vaše skvělé reakce. Pro mě ten seriál je naprosto srdcová záležitost a jsem strašně rád, že jsem se toho mohl zúčastnit. Co teď s tím? My tak nějak jakoby cítíme, že to skoro na mizině
těmi pěti díly je asi uzavřené. Ale zároveň všichni cítíme, že to bylo tak unikátní, že máme pocit, že by se mělo nějakým způsobem ještě pokračovat. No a tak my se tak různě o to přeme, jestli jo nebo ne, že jsme si nakonec řekli, že to vlastně necháme na vás. Jestliže cítíte, že bychom měli na tom pokračovat v tom autorském týmu, tak budeme rádi, když nás podpoříte. V případě, že by se nevybralo dost peněz, tak těm z vás, kteří nás podpoří a pošlou, tak ty peníze pošleme potom zpátky. A vidíme to tak, že někdy v průběhu února zhodnotíme, jestli ten váš zájem je a trvá. A máme tady prostě tenhle ten kanál zase dále krmit nějakým zajímavým a výjimečným obsahem, anebo ne. My už samozřejmě nad tím novým projektem přemýšlíme. Není to tak, že bychom teďka seděli a čekali, jestli kdo co bude chtít nebo nebude chtít, takže my nad novým projektem přemýšlíme, ale otázka samozřejmě, jestli si ho pak budeme moct dovolit i natočit, a to zase záleží tak trochu i na vás. Těšíme se, že se třeba ještě společně uvidíme i s herci z divadla Mír a se všemi ostatními skvělými herci, které jsme tady v celé té sérii viděli. Jirka Langmajer se hrozně těší, že by se s váma ještě viděl. Tak ahoj. Tak jo, ahoj.